Takže děkujeme. A Mok se s vámi loučí. Díky všem. Čau. A posíláme. Pro nějaký takovýhle činnosti, který tady děláme každoročně, třetí ročník, Orion Festou, který prostě, který je v pohodě. Já nevím, co bych to dal, kluci to dohrou sami. A já vám děkuju všem, který se tady jsme na chvilku zastavili a vyposlechli si nějakou tu hudbu, který vůbec možná ani nikdo nezajímá, ale je to jedno. Děkujeme a doufáme, že se tady přijde.